Na propojení umělé inteligence a rostlin pracují vědci z Jablonce nad Nisou. Jejich laboratoři se podařilo vyšlechtit takzvané fitoborgy, rostliny, které dokáží díky moderní technologii komunikovat svoji náladu a taky se pohybovat po prostoru. Tady máme vizualizovaná data elektrické aktivity rostlin, která se následně zpracovávají a tvoří vstup do neuronové sítě. Koloběh informací v rostlině přes listy ke kořenům probíhá nepřetržitě. Umělá inteligence, na kterou jsou napojené, přenáší jejich momentální náladu a potřeby do srozumitelného grafu. Ale vlastně ty signály sbírá z celého těla. Rostliny jsou zcela odlišný druh a je poměrně tendence člověka to, co zná a to, jak vnímá sám sebe, přisuzovat i ostatním organismům. Cesta od původního nápadu k samotné realizaci zabrala jabloneckým vědcům rok a půl. Nejnovější model fitoborga mají do konce srpna k dispozici v liberecké Equalandy. Návštěvníci můžou vyzkoušet, jak na ně rostlina reaguje. Máte některé elektrody a my pomocí těch elektrod měříme elektrickou aktivitu, co je uvnitř těch listů. Já si myslím, že asi nevnímá. Ale samozřejmě, když to je nějaký pokus, tak určitě vnímá. Science Centra se měla pokoušet převádět aktuální výzkum a stát se takovými prostředníky, kteří vysvětlují ty technologie obyčejným lidem. Do budoucna pomohou podle vědců data nazbíraná ze života fitoborgů, například v zemědělství, pěstitelství nebo zahrádkářství. Josef Slabý, Česká televize, Liberec.